aby už to nepovstalo, ta krev to používá všechny ty věci. Všechny hříchy možno, které se ti vybavily, dal si teďka Bohu a nespali, tak jeho krev to přikryvá. Jeho krev to přikryvá. Přijmi jeho tělo a jeho krev ve víře, že prostě už je pochované, že ďábel už nemá právo to vytahovat v tvém životě. Svaté jméno Ježíš, ať mě stále zní. Tvé svaté jméno Ježíš, v němž je spasení. Ty jsi ten svatý první, poslední. Je život a v jeho těle je život věčný. Protože křesťané to dělali stále, protože oni stále vnímali tu milost, že potřebují stále potřebují jeho přikrytí, jeho očištění, jeho uvolnění pro ty jeho věci. Bez toho jeho uvolnění nejsme schopni dělat jeho věci. Proto teďka nám zakladně víry V němž jediném je spasení, tvé svaté jméno, ať mi nade všechna jména zní. Tvé svaté jméno. Já vím, že ten oheň právě spaluje všecko v tobě, to překáží Ježíši, aby skrze tebe